Pan Jaroslav Malý, zástupce franchise Top Franchising, časopisu Top Franchising. Je to na vás. Ano, dobrý den. Já vás vítám a děkuji za to, že jsem měl možnost tady vystoupit. Jen na doplnění, Top Franchising není franchise, ale jsme portál, který publikuje články o podnikání formou franchisingu. Já jsem zakladatelem tohoto portálu a na trh jsme vstoupili v loňském roce, je to zrovna rok, kdy jsme začali oslovovat zájemce o podnikání, lidi, které prostě zajímá franchising. Protože tady je představení biznesu a podnikání a v prezentacích, které tady před námi proběhly, již byly nějaké motivy a popudy k tomu vašemu podnikání, připravili jsme i my něco, co by vás mohlo zajímat. Připravili jsme materiál, kde bychom vám chtěli ukázat, jak se dá dobře prosadit na internetu, protože bez marketingu vlastně neoslovíte klienty. A proto já vám v krátkosti řeknu něco o tom, jak můžete upoutat pozornost vašich zákazníků na internetu, pakliže je oslovujete v internetovém prostředí. Jeden z nejdůležitějších prvků na internetu, který v podstatě budete vkládat a jak budete ty lidi obsluhovat, je obsah. Ten obsah jsou v podstatě veškeré texty, které máte uveřejněny na webových stránkách, které máte na různých portálech, které mohou psát o tom vašem podnikání. Prostě chcete se dostat k těm vašim zákazníkům co nejblíže a přes ten internet je to velmi, velmi dobrá cesta. My tady máme pár bodů. Když chcete publikovat jakékoliv texty na internetu a získat tu pozornost těch čtenářů, měli byste zvážit copywriting. Je to vlastně způsob psaní textu. Copywriter je člověk, který se zabývá psaním těch textů a upraví je do takové podoby, aby ti čtenáři si to rádi přečetli a zároveň, aby ten text, který na tom internetu vydáváte, tak aby byl zajímavý pro internetové vyhledávače, které vás vlastně posunou těm vašim potenciálním čtenářům, zákazníkům. Vždy prezentujeme jakési produkty či služby. Je dobré v textech, které dáváte na internet, opravdu říct těm čtenářům něco navíc, něco, co ta konkurence vaše jim nenabízí. To znamená, dejte jim opravdu přidanou hodnotu zboží, služeb, toho, co děláte vy navíc, abyste to dokázali dobře vypíchnout. Budujte si důvěru na sociálních sítích a to můžete právě za pomoci těch textů, které vy zveřejníte na vašich vlastních webových stránkách nebo které vám vypublikují jakékoliv internetové portály, které mohou o vašem biznisu psát a tak to vás v podstatě mohou podpořit. Pokud je to jenom trochu možné, zkuste využít příběhy, které jste zažili v rámci vašeho podnikání. Můžou to být vaše vlastní příběhy, mohou to být příběhy vašich zákazníků, kteří vám dají nějakou zpětnou vazbu, protože lidé příběhy mají velmi rádi. A na internetu si je taky rádi přečtou, protože všichni z vás, nebo věřím tomu, že většina z vás má Facebook, kde si ty lidské příběhy čtete, tak zkuste ty příběhy dostat také do vašeho podnikání. Proto, abyste dokázali na internetu efektivně oslovit, tak využívejte dnešní moderní nástroje online marketingu, které jsou k dispozici. Těch nástrojů je spousta, ale mám tady pro vás pouze pár, které bych chtěl přiblížit. Takže když vezete vaše produkty a služby k těm klientům, zkuste zvážit při publikaci textů na internetu SEO optimalizaci těch textů, které vlastně kdekoliv zveřejňujete. Protože díky tomu, že vy upravíte text, respektive lépe by bylo, kdyby to udělal ten copywriter, tak ty vaše texty se stanou chytré. Stane se z toho chytrý článek, který dokáže pracovat v internetovém prostředí úplně sám, bez toho, abyste platili PPC kampaně, bez toho, abyste museli platit nějaké další peníze. Článek, pakliže je dobře udělaný a jakýkoliv obsah, tak se předsouvá v podstatě k očím zákazníkům na ty nejvyšší pozice. To samé děláme my v našem podnikání a dosáhli jsme poměrně slušných výsledků, které vám potom řeknu. Dalším trendem v tom, jak oslovit klienty v dnešní době, pakliže to chcete udělat přes internet, je infografika. Nemusí to být úplně jenom na internetu, můžete ji využít i v tištěné podobě. Ale v podstatě se jedná o to, že infografika je v podstatě souhrn informací v kostce. Je to jako kdybyste vzali celý ten článek a smrskli ho do těch největších nadpisů nebo do těch nejlákavějších nadpisů a ty se potom vlastně takhle graficky vyrobí. V infografice je také vyrobena tato prezentace. Infografika poutá pozornost, poskytuje rychlé informace těm čtenářům, je logická a smysluplná.
Protože toho času pravděpodobně není tolik, přeskočím kategorii vzhled. Velmi rád vám osobně řeknu, co vše můžete udělat pro svou internetovou propagaci. Každopádně zajímavý web design celého webu i článku opravdu velice upoutá pozornost a je to taktéž to první, co ten váš návštěvník na tom webu vidí a rozhodne se, zdali vydrží anebo nevydrží u toho vašeho produktu či služby. Když jsme si to takhle všechno řekli, že byste mohli psát jakési texty, což věřím, že určitě děláte, že se to dá na nějaký web a udělá se SEO optimalizace, vytvoří se nějaký jakoby kompaktní obsah. Je dobré pracovat s tím dále, nezdržovat to pouze vlastně na svých vlastních webových stránkách, ale je dobré s tím pracovat tak, abyste dokázali ty informace poskytnout dál. Dnešní internet vám k tomu dává opravdu dobrou příležitost. Můžete ty vaše články nabídnout nějakým podnikatelským webům, pakliže služba či produkt je zajímavá, je možné, že vám vydají článek o vašich produktech zdarma. Je možné to sdílet, anebo si koupit třeba nějaký placený článek opět na těch webech. Je dobré publikovat cokoliv na vašem firemním webu, protože čím více textu protáčíte vaším vlastním webem, tak tím více vás v podstatě respektují internetové vyhledávače a upřednostňují vás v vyhledávání a posouvají vás nahoru. Sledujte diskuzní fóra a vyvíjejte diskuze o vašem vlastním produktu či službě tak, abyste byli co nejvíce na očích zákazníků. Pakliže vaše produkty a služby budete opravdu prezentovat v takovém kompaktním balíku, tak je velmi pravděpodobné, že se velmi brzy dostanete na ty nejvyšší pozice vyhledávačích, na to vaše dané klíčové slovo. To znamená, je to to, když někdo hledá nejlevnější auto, napíše to do Google či do seznamu a vyjede mu jo, ten konkrétní model na to první místo. Takže takhle díky těmto nástrojům se budete posouvat nahoru až k vašim zákazníkům na internetu. To, co jsem vám tady řekl, tak není něco, co bych si vymyslel, ale v podstatě vám můžu zaručit, že to takto funguje. Protože před rokem jsme založili portál Top Franchising, který vlastně nebyl vůbec nic, nebyl vůbec nikde, nebylo o nás ani zmínky. V tuto chvíli jsme na prvních místech ve vyhledávačích v té naší kategorii a oslovili jsme to za rok. Oslovili jsme 75% naší cílové skupiny, kterou jsme si definovali právě díky analýze klíčových slov. A zviditelnili jsme 100% našich klientů, kteří se u nás prezentovali na desítky klíčových slov, které jsme obsadili vlastně první pozice ve vyhledávačích. Takže určitě to funguje. Pokud byste měli zájem o jakékoliv další informace z tohoto online marketingu, jsme vám tady k dispozici a můžeme vám vše dovysvětlit. Děkuji vám za pozornost.